Můžu? No já jsem to, já se nemůžu hýbat. Mhm, ty stojíš, stojíš na lavě. Jsem udělal stojku. WTF? OK lidi, neroza mnou, tady je jeden motorce. Motorkáři. A dneska si zahrajeme Fidget Spinner v Robloxu, nebo teďka vám to spíš ukážu, podívejte se na to, jo. Mám to opět také krásně v ruce a můžeme to takhle roztočit. Jo. Proč tu, Nero, ty lítáš? Jo, dobrý, už ne. Přibyl z rádia. Prostě pokud nevíte, co to je, tak teďka právě vidíte, mám to takhle v ruce. Mě to přibralo, jenu s tím fidgetem. Dobrý, prostě má, je to takový, k čemu bych to přirovnal? Okej, okay, Beyblade prostě. Dobrý Beyblade. Ne, to je takové relaxační, vás má prostě uklidnit. No, má vás to asi uklidnit, prostě je to takový trend, uklidnit. Teďka to docela letí. No, letí přemýšlím, to omlouhou. Já teďka přemýšlím, že si to právě taky koupím, no, že prostě se budu uklidňovat. Dobrý, no. Že si to prostě koupím a budu si točit prostě. Já si koupím motorku. Takže pokud jste nevěděli, co to je, tak je to přesně teďka tohle, co mám tady v ruce a tak. OK lidi, přemístili jsme se trošku na jiné místo a teďka budeme utíkat, tady se to přesně jmenuje Fidget Spinner Obby, takže jdeme na to. Jep, přesně, to je docela pěkně, se mi celkem líbí tohleto obby. Mně mi se taky líbí, jako když jsem se takhle porozhlídnu, tak to je docela fajn. Jo, no takové čilo, vlastně ti pavouci jsou dobří, ty tam na tyči jedou. Tam jsou pavouci? Jo. Aha, napravo. O, a jo? Kámo, co hustí, ale jsou takové ti velcí. No, co je tady vůbec za překážku, že tady můžu jít normálně takhle potom? No, já právě nevím, jestli si to mohl přejít, anebo to musel přeskákat jakože prostředkem. Že? No, to taky nevím. No, dobrý. Musím měli tady potom oranžovém, Nero. Já tady ničemu nevěřím. To je úplně trošku divně, tak jo. Jo, to je tak. Jo, dobrý, mi padla hlava. A co se stalo? Jak to, že jsi někdo umřel? No já jsem trošku, mě to sjelo prostě, ta noha mi sjela do toho. Jinak můžete určitě napsat do komentářů, jestli vy vlastníte sami fidget spinner, to mě docela zajímá. Jo no, jestli to někdo jede, si s tím dosti točí. Jestli si to prostě už někdo zakoupil, protože já plánuju si to koupit a nevím, jestli to jako, jestli to je vůbec výhodný si to koupit. Jestli se to vyplatí no, ale to za pár káček jenom, takže to je v pohodě. Kamo, já nevím na co what the fuck, já jsem skákal špatně, tak to jsem schválně zvědavý, jak to tady okay. Pochopíš. Ale alespoň si mě částečně počkal, že alespoň můžu k tobě nějak doběhnout. No já jsem zvědavý, jak to tady pochopíš, Nero, po čem budeš ty skákat, to mě zajímá. No v pohodě, neboj se, já pochopím všechno, někdo spadl, mu padla hlava. Jo dobře, skáčeš po barvách, jasný. Jep. Já jsem skákal do toho černého. No já jsem právě si nebyl jistý, jestli tohle myslíš, no. Jo, také bodáky tady. Jo, dobré kužele. To, no to vypadá jak tuhy od pastelek, prostě. Ale jo, no jo, dobrý kostky tady. Tak co tady? What the fuck, to je prostě. Jo. Viděl jsi mě? Ne, právě že ne. No, buď rád. Jo. Aha, to je takový to, že to náhodný. Takže tenhle to nebude ani oklikou. Takhle. Dobrý. Hop, tak hop, to jsem nedal. Hop. A prosím. Do prčic, to si děláš srandu. Takže počkej. Tahle, počkej. A teďka ty jsi skočil na modrou dále? Já ti to hnedka ukážu. Hop. Hop. Aha. A hop. Jo, okej, okay, tak jo. Pohoda, zvládli jsme to, nice. Neblížíme se dál. Právě k pavoukům. No, jaká mám docela strach z pavouků. Podívej na něj. Jo. Tak ten mají, ten kámo mi pak vypetle úplně. Jo, no. Si dal lineu prostě. A jako teď máme čekat, až se vyzvedne nahoru. Jo. Tak pojď kamo, sprintu, kámo, rychle. Pohoda. Jo, super. Jo, dobrá trubka. Jo. Dík, Nero. Letěl si prostě přišel taky mafiantně, odstrčil prostě s tím kloboukem. Kamu, to jsou králíci čokoládoví. Co? Kamu, to jsou čokoládoví králíci. A víš jistě, že jsou z čokolády? No, vypadají tak. Možná jsou z bobku, ale tak. Jo, mě hitnul. Oni asi to ano, byli vražední. Jejich tempo je vražedné, ale Nero, ty to by to zrovna... Ty jsi na to šlápl a ono to zmizelo. Počkej, fakt. No, ono to mizí a ono to zmizelo. Jo, aha. Takže já jsem skočil do díry. Kamo, ty před tebou normálně. Dík, jo, jsem se rozdrolil, jak rohlík. Jo, jako suchý rohlík uschlej. Já tě ještě doženu, neboj. No, to uvidíme. Jo, ty si takhle věříš, Nero? Já si mu věřím. Dobře. Kamo, to, tady jsou balóny. Jo, běžím pro tebe. Okej.
Budu ten tam čekat, já mám tu balóny, prostě tady skáču, hopíce. Koukám, koukám. Kámo, já jedu normálně. Proč jsi přidal najednou úplně? Tak samozřejmě si musím udržet moje tempo. Mm. Dobrý tempo, kámo, tady nevím, kámo, ale teďka nevím, co skočit. Jo, dobrý. Já zase nebyl jistý, jestli mám skočit na to. O, pohoda. Na tě naháním, Nero, úplně jedu prostě za tebou jak policie. Mm. Jo, jak si Mirgel Khan, jo. Mhm. Okej. Okay. Akorát víš, že to, že by nedoženeš. Proč? Já nevím, já si myslím, že nedoženeš. Pokud teda samozřejmě se to nepokazím. A... Nero, bacha, letí blesk. Kulový blesk. Jo, to jde, ty proč jsi mi vypadl v paták? Sorry, Nero. Nějak zrychlil, ale. Jsem za tebou, koukej. Kam jsou žvíkačky? To jsou žvíkačky tohle? Já nevím, vypadá to tak. Jinak pokud nevíme, nevíte, tak asi nejspíš doběhneme k tomu fidget spinneru. To jsem zvědavý, jak bude vypadat vůbec. Ale vypadá docela pěkně, takovej vyplázlej jazyk tam má. On byl na tom, na té úvodní jako obrazovce, na tom obrázku. Jo. Jo no, oh shit, tak to kámo. Skáčeš po kroužkách prostě tady. Tak jo, běž. Jo, dobrý Rider, dík. Jsi mě vypálil. Kámo, já jsem viděl, jak tam něco prolítlo, to byl ty. Jo, já jsem hodil salto. Vidíte ho, tamhle fidget spinner prostě. Jo. Je to on. Jo, počkej, tady to je zabijácké. Jo, tohle ti nepropadne. Takže, levá nebo pravá. Ale koukej na něj, Nero, na ten fidget spinner prostě. Go. Vidíš ho, on má duhu. Víš, jak byly ty efekty? No. Na tom, na Snapchatu nebo kde to bylo, tak tam bylo to, když otevřel tu pusu, tak to byla ta duha, ne? Vyplážilo tu duhu, no. Tak on jo, přesně no. Má. Je docela pěkný. Jako, že se netočí ještě, to by bylo docela jakože větší extrém, kdyby se točil. Mm. A co tady, Nero, vyber. Do pytle. Tak vyber ty teďka, kterou cestu. Vybral si dobrou cestu, já vím, že já jsem si 100% jistý. Jo, si myslí, ne, prostě. Jsem dobrý? já jsem si jenom tipnul. Zkusí na to modrý, jestli to modrý jaký funguje. Mm. Jenom to tesni, prosím, jenom špičku, jenom se dotkni špičky. Já jsem šel na to modrý poprvé. Ne, jsi šel na červené. Ne, na proč modrý. Proč utíkáš schválně, Nero, my nezávodíme. No, víš jistě, a tě si řede na dole, jako ne, Nero, pro spolu, pojď, chytneme se za ruce a půjdeme. Tak jo, já tě čapnu. Počkej, si potřebuji tady vzít ten. Tak to čapni. Jo, dobrý ty. Jo, aha, tady bruslíme. No, já to dobruslil. Já jsem projel, tak díky, že můžu jít dopředu. Já budu možná spadneš někde. Ne, já jsem se trošku teďka. Jo, a koukám. Ahoj. Kam to vůbec nešlo vidět právě, to červené. To bylo hustý. Kam vůbec? Ale nezávodíme, neber to tak. Okej. Okay. Prostě my si jdeme jo! Pro fidget spin, tak ty si to tady rozjel. Do pytle. Také překážky, ne, prostě. Ale to hustý, kamaráde. No, jako určitě je to takové propracovanější oby. Je to takové, no, prostě oby. Jako mi se to líbí, jak to je taky barevný. No právě, auši, právě. A že tady jsou taky jiný věci, než v těch takových základních úplně. No, třeba pavouci a tak. Jako pavouky jsem takhle jezdit ještě neviděl, no. No já králíky takhle skákat čokoládový, ty vogu z velikonoc ještě. Já mám poslední cílovou rovinku před sebou. Kom jdem na to, pojď. Nemáš nějaký ten, tak nic. Co jsi nemám? Já myslím, že řekneš nějaký ten. Motivační citát? Ne. Prostě motivace jinak. Ne, že prostě řekneš něco takové na úvod, že prostě máme tu poslední rovinku, víš, tu cílovou. No, to je taková ta cílová rovinka, což znamená, že musíme společně doběhnout do cíle a samozřejmě nesoutěžíme, držíme za jedno brdo, takže musíme společně. Musíme se chytnout právě za palce. No. Chytni můj žlutý palec. Chytni můj bílej palec. Let's go. Teď vypadá nějaký Lego. Jo no. A vypadá to celkem pěkně. Jo, proč jsem nevyskočil? Proletěl. Já jsem běžel prostě rovně. Já jsem nevyskočil. Se stává, kamaráde. A no, já. Já už tam budu, tyva, shit. Kudy se skryl, tudy normálně pohoda. Je to pohoda, počkej jo. Počkej na mě u toho fidget spinneru. Okej, okay, půjdem tam spolu prostě. Tady zase kužely. Tam je kužel, jo, Jarda je kužel. Jarda Gump. Kámo, už tam, kámo, proč tady sakra to? Lol, to je kámo to, jak byl ten, jak zasadil to semeno do země. Co, jaký semeno? To vyrostlo. Jak se jmenoval, kámo? Vy musíte určitě budou diváci vědět. A potom to tam byl ten obr prostě a on to musel zkosit, aby ten obr spadl. Počkej, teď se musíme pozastavit. Jaký semeno? No, on zasadil semínko prostě do země a vyrostla ta obří rostlina. No a on tam potom vyšpal... Jako stávej semínko holala, jo?
No skoro. To byl křemílek a bochomůrka, ne? Ne, ne to ne právě, to bylo to obrovský úplně do nebes. A on tam vylez a tam byl ten obr prostě, který tam chillil. A on potom musel šel jakože dolů, před ním utekl. A ten obr prostě lezel na tom semenu dolů prostě po tom stonku. A on ten stonek sekl a prostě on spadl, že jo? A ten obr spadl na zem a toho prostě umřel. A o čem mluvíš vůbec? No o pohádce. A ty nevíš, jak se ta pohádka jmenovala? No nevím právě, nevím. A jenom víš, že prostě týpek zasadil semeno? No on to koupil na trhu prostě od nějakého toho. Od a nějakého... z jakého roku je ta pohádka? To je kam úplně, to je kreslená prostě, úplně stará pohádka, to mám možná v knížce ještě. Jo, tak to nevím, jestli lidi budou vědět. Ale pokud budete vědět, o čem tady Nero hovoří, který se právě dusí. Určitě budete. Tak určitě můžete napsat, no, ale já se prostě nevyskočil, ona mě znervoznila, ta holka, co se to rozdrolila. Kámo, to vypadá hustě, to jsou klouzačky, teda ne klouzačky, houpačky. Díky, že jsi mi právě odpálil uši. Buď to nebylo tak hrozný. No, docela jo, hele. Kámo, tady to většinou bývá na každém konci. Yep. Tady to nějak nepřekvapuje. Jo, dívej, nebo jak se červenám. I wow. Jo, tak kámo, já jsem ti bodybuilder. Tak, okej. Okay. Já mám jenom ti pracky. Jo. Proč jsi dal zajíce? Já si chci vybrat nějaký... Počkat. Nero? No? Co říkáš na můj outfit? Jo, ty máš další klobert. Vidíš, líbí se ti můj duhový klobouk? Je pěkný, kámo. Díky. Jo, jsem docela rychlej. Ty kámo, ty swordy. Co říkáš na moje A? Jo, tak ty jsi obarvil trošku jiné. Tak to vypadá divně. Nejsou tu brejle nějaký, asi ne, co? Jo, no, akorát je ten... Jo, dobrý, remove heads. Jo, Koukejte na to, líbil bych se vám takhle. Hele, že bych si vzal něco jiného. Co třeba... Tyhle třeba vlasy. Jeho, tam třeba! Jo, tak tady ty vlasy by mi asi moc neslušily. Ale vypadá hustě, asi dám helmu. Hele, ale víc, co je vždycky blbý, že přes vlasy si nemůžeš dát jakoby klobouk, že ono to... Ale jo, teďka to funguje. Rydre, počkej na mě. Že bych si to už změnil, oni už to možná upravili. Protože dřív, když jsi měl vlasy, tak jsi na to nemohl dát čepici, protože si to probuglo, jakoby. Aha, jo, to vím, no, takže... Já taky dlouho... běžíš takhle zpomaleně, jo. Jo, a jo, kámo, čum, no, vidíš? To je hustý, oh shit, to je pa hustý. Ahoj, jak je? Kamaráde, dobře. Jdu si pro klobou. Já ten se mi bugl. Nesměj se moje vlasů. Šatej. A nakákl jak indián. Tak jo, hele. Jsme na fidget spinneru, který se tváří docela kyselé. Jo, no, asi kyselé bombony. Podívejte se na mě, já jsem taky Assassin's Creed. Prostě hula, jsem se úplně oháknul. Jo, proč si to trsáš takhle? Jo, jedu kámo potom, kam skáču pod náma prostě, a mě jde týpek. Takže tohle už bude pro dnešek všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like a u dalšího videa čus.